Po celodenním putování je pro vás sled posledních událostí poměrně překvapivý. Kromě toho, že Borgaš jde k zemi, po tom, co prošel pásem strakatých kytek, tak zároveň slyšíte rozkazy v cizím jazyce a stopy vozu, který vedou do toho místa. Nicméně teďkon Ruprecht chytá Borgaše a jemně ho pokládá na zem. Nejeví známky života aktuálně. Trošku se klep, no tak jeví. Pardon. A jemně ho pokládá na zem. Borgaš sebou lehce klepe a od úst mu jde pěna. Zemi! Všichni! Měl být Borgaši, kamaráde! No tak! Št! Taky jdu k zemi, no. Zkouším první pomoc. Zatímco oni se o něho starají, tak já trošičku se jenom připlížím, abych viděl, co se děje. A když tak mohl vědět, že se blíží nebezpečí, kdyby se blížil. Samozřejmě ho dáme do takové polohy, aby byl stabilizovaný. Tak, pokusím se ho očistit od jedů pomocí světla. Tak si zahraj kouzlo, ty každopádně jsi se mu snažil pomoct, začal si ho léčit tak, jak jsi zvyklý. Time. Máme to ochranu proti jedům. No. A potřebuji od tebe vědět, kolik si mám odepsat přízně, protože tady to kouzlo funguje tak, že PJ určí jakoby obtížnost, kolik mě to stojí přízně. Tak si nejdřív hoď na to, jestli ho sešleš. To mám automaticky. Jasně. Tak. Lež seš. Postupně. Ty ho začneš křísit, no, využíváš postupy standardní, to znamená, ukládáš ho, snažíš se mu podívat do půsty, jestli dechá. Nicméně tyhle standardní pokusy tu situaci jenom zhorší. Máš pocit, že jsi mu to spíš zkrátil jeho život, který aktuálně má. Prostě ta kytka země funguje trošku jinak. A ty jsi na to vůbec nebyl připravený. V tu chvíli už si ale kleká i Vistria. Pokládáš k němu ruce. A z tvých dlaní do jeho těla začne proudit síla. Cítíš pod rukama ale kytku. Opravdu cítíš jakoby sílu magického původu. Chemicky magickýho, je to zvláštní si to jako představit, protože si nečekala takovouhle odezvu od jako květiny. A vidíš, že se mu velice rychle rozrůstá do celého těla, něco jí blokuje, což je nejspíš ta přízeň stvořitele, kterou ty jsi zvolila, že kolem vás bude fungovat. Máš pocit, že jenom díky tomu se to nerozrostlo rychle. Mm-hmm. A ve skutečnosti nezabilo ho to. A pak už samozřejmě se to snažíš vysát. Je to za 6 bodů přízně. Mm-hmm. Ty vlastně velice pomalu a velice opatrně z něj vysáváš tu moc a to funguje tím způsobem, že vlastně ty vždycky přiložíš ruce na část jeho těla, začneš je zvedat a vlastně na těch nitkách, které ti jdou z prstů a vlastně z té kůže, tak na těch nitkách se zachytávají takový malý zelený kapičky, které vždycky takhle střepeš a zase mu dáš ruku někam jinam. A je to proces, který chvilku trvá. Mezi tím, co ty to děláš a Borgaš se uklidňuje a sklidňuje, tak ty si hoď na postřeh. Postřeh mám dobrý. 13. Ten tvůj postřeh ti určí, že vás tady už nečekají. To znamená, ať se ten pohyb děje kvůli čemukoliv a ty rozkazy probíhají kvůli čemukoliv, není to kvůli vám. A zdá se ti, že jsou tak 50 kroků, 40 kroků od vás a jsou za hradbou velkého chroští, který by se muselo projít samozřejmě, to znamená, netuší o vás. Kam míří? 13 měl, že jo. Zaposloucháš se? Chvilku nahlížíš, chvilku spíš jako využíváš svůj sluch, protože ten je teď důležitý. A máš pocit, že nikam nemíří, že jako nemizí ten zvuk. Že zůstává na jednom místě. Dokážeš rozlišit asi 2 hlasy, 3. Takže ale vojenský tábor já asi po zvuku poznám. Já to určitě ne. Navíc tady na tom místě ti ani nedává smysl. Pokud jste, jakože ty si myslíš, že ano, trefili tu cestu v tom místě, kde si myslíš, že jste ji trefili. To znamená v tom výstupu z těch kopců, tak by tady ani nedával smysl. Každopádně v tu chvíli, kdy ty tady docházíš k těmhle závěrům, tak Borgaš se probírá. Je ti trošku zle, jako kdyby ses napil. Vlastně u tebe to je blbost, že jo? Cítíš se, jako kdybys byl prostě po velký horečce, ale už ti bylo dobře. To znamená, máš v sobě zbytek nějaký slabosti, ale nemáš pocit, že by to omezovalo. Jenom máš pocit, že... Je to voda. Jenom voda. Jenom máš pocit, že nebýt té moci, kterou jsi měl uvnitř sebe, která sílila ze stvořitele a z toho, co teď i Vistria pro tebe udělala, což vnímal, jak to z tebe odcházelo, tak si skutečně mohl zemřít. Protože to, co v tobě bylo, ten jed, tak byl prudce smrtelný. Nevím, jak to děláš, ale zase si mě zachránila život, očividně.
No, musíme si dávat pozor. Tady, co tady roste? A já tam jenom zezadu. Držte to trošku potichu, tam tu vaši konverzaci. No jo. Tohle není správná chvíle na vedení debat. Ty si to taky představuješ jak Horvínek válku. Přesně tak. Pomalu se dokradu k ním. Jsou tam nepřátelští vojáci. A není jich málo, měli bychom je obejít. No to určitě. Borgaši, jsi schopný jít? Já se cítím docela dobře teď. Jako je mi trochu blbě, ale to zvládnu. Dobrá. Musíme si dávat bacha na tyhle kytky, jestli to bude. Jo, to už si budem dávat. My jsme v podstatě mezi těma horama, v takové té... My jsme teď na té cestě mezi těma kopcema. To je fakt demencní místo, ale na tábor. Mm-hmm. A spíš by to chtěli, my jsme chtěli na tu horu, že jo? No jasně, ale oni jsou tady. To takhle, že to je demencní místo na jejich tábor. Můžeme jít tady, nemusíme jít tady, můžeme tady. Oni tady jsou z nějakého důvodu. Tak kvůli zhoubě? Na tom konkrétním místě. Bude tu cesta. Oni stojí. Bož, tam a přijeli. A třeba nemůžou dál, teď. Rozbité kolo? Mohlo by to být něco toho smyslu? No každopádně my nepotřebujeme zjistit, proč tady jsou, my potřebujeme obejít. Mě by upřímně zajímalo, co vojáci Maedra dělají tady. To, co předtím, loví nás? Teď o nás asi neví. A důležitá věc, my vůbec nevíme, co sakra říkají. Já jim nerozumím ani hovno. Já vůbec nic. Akorát Maedras a Sargas cítili ho země. Možná pokud se nechcete jít podívat, co tady dělají, měli bychom se vydat nahoru. A možná mít aspoň na nima malou výhodu. Mohli bychom je vidět z vrchu. A kopec se lépe brání. Budeme mít lepší výhled. Souhlasím s Bertramem. Věříme ve tvé schopnosti. To znamená... To nevím, ale souhlasím. Děkujeme nahoru. V tuhle chvíli teda chcete odejít do kopců, nebo si najít lepší pozici na ně? Ne, prostě oni jsou tu. A já bych šel tady. Na tuhle horu? Jako s tím, že bychom chtěli... Na druhé straně. Jako my, já si myslím, že nechceme nějakým způsobem ohrožit nebo zabít, chceme je obejít. Aby nás neviděli. Aby nás neviděli a prostě se jim vyhli jenom. Když dobrá. Budeme mít dohled, tak jenom dobře. Jako. To je no a když na ně uvidíme, potom to nevadí, ale aby o nás oni neviděli. Já bych rád zkusil nějakým způsobem krýt ty stopy za náma. Jako víc si na to dát pozor, aby třeba prostě, když se budou vracet na cestu nebo něco takového, nás jako nevychytali ve smyslu toho, že uvidí naše stopy. Dobrá, tak já to beru tak, že jste se rozhodli teda je obejít, nebudete je v tuhle chvíli vůbec řešit a pokračujete dál a směřujete teda na ten kopec, ze kterého byste teoreticky měli vidět na tu vesnici jednu, která vás i vede potom nahoru. A když byste měli štěstí, tak zpátky teoreticky na cestu. Ale dost daleko od nich, abyste s nima nemuseli přijít do kontaktu. Dobrá, tím pádem nebudeme si házet žádný plížení, protože vlastně vy s nima do kontaktu přijít nechcete. A oni si vás nevšimli. Což vyřeší ten problém tyhle věcí. To znamená, zase budu potřebovat, aby si někdo hodil na stopování, respektive ten stejný hod znalost přírody nebo konkrétní stopování. Tentokrát vlastně jdete do hor, to znamená, ta nebezpečnost toho hodu se mění na jiný číslo, který zase znají pouze diváci. Někdo jiný, zase po případě více z vás, si může hodit s tou výhodou na jídlo a pití. A někdo určitě bude potřebovat, aby si hodil na únavu a výdrž. Já. Ta únava a ten hod, tenhle ten bude s minus dvojkou, protože Borgaš je otřesený ještě. To znamená, v této fázi, než sebere síly, tak pro vás bude určitou, řekněme, pro tu skupinu bude přítěží. Ne on jako osoba, protože on třeba z vás má i tak furt výdrž největší, ale pro tu skupinový, že jo, putování prostě bude trošičku, sníží se mu ta jeho efektivita. Já si zase hodím na to, jestli potkáte nebezpečí, popřípadě nějakou bonusovou scénu. Chceš si zase hodit na to první? Nikdo z vás asi stopování pořád nemá. Já mám jedničku akorát. Tak ty máš furt nevíš, tak bys to měla hodit ty. Můžeš, tak si hoď, no. Tři. Dobrý, teďka... To přežití? To bylo tři bylo od koho? Nechceš si... Stopování, jo? Dobře. Teď vy dva? Nevěřili mi. Teď vy dva já hodím... Já jsem ti věřil. Teď vy dva a já hodím na to na třetí? Na to přežití, jo? No. Na ty suroviny. Na přežití máme výhodu, že? Na to nepotřebujeme mázet dva.
No právě proto tak... nechápu, proč neházíš na to první. Ale hele, všichni jsou chytří, tak já se pořizuju. 13. Jak? Já jsem chtěla, ať házíš ty. Na přežití 13 říkáš, plus když dvojka tak... výhoda, tak 15. No tak hoďme na výdrž. Já asi můžu jakoby hodit, když tak na to stopování s ní, ne? Já jsem ještě nic neházel. Říkaj, já jsem říkal, že hodíš na to stopování. Jo, pojď. Já jsem celou dobu stopoval, jsem nejlepší tady ten. Stepař. To je lepší než... Well, je to lepší, leč je to 5. No a já hodím na výdrž. Nechceš dodávat. 5. To ne, já ne, to nezvládnu. Já mám jenom nějaké rozmezí, co můžu. Jsi vzal možná velký... 6. Velký kusanec. Jestli jsme v horách, ta pas je třeba 9, že si to nevypatím. No tak, jasně, ale měl bych to stejně. Tak, co se stalo teďko? Vy jste vlastně putovali, já jsem předtím říkal, celý den. Mm-hmm. To znamená... Řekněme, že jste se dostali do fáze odpoledne. To je nějakých těch x hodin. To znamená vlastně, pokud stejný kus ujdete, tak už bude prostě posetnění. Uh-huh. Ale vzhledem tomu, že máte nepřítele blízko, tak pokračujete dál. Tak, já jsem hodil 5 na bonusovou scénu, což znamená, že se neaktivuje v horách. A hodil jsem 5-3-2 na nebezpečí, který se v horách taky neaktivuje. Protože v horách je poměrně... bezpečný. Myslím, z hlediska tady těch věcí. Nicméně, to jak jdete, a to jak jdete a vlastně to, kam jste chtěli dojít, tak velice rychle zjistíte po pár hodinách, jak se začne stmívat, abyste si spočítali, kam byste zhruba chtěli dojít. Chtěli jste vlastně dojít nahoru na kopec, podívat se směrem do vesnice a potom pokračovat teoreticky dál. A vlastně měli jste tu minimálně tu vizi toho, že do večera dojdete podle mě úplně v klidu někam za tu vesnici, pak si třeba přenocujete a budete už to mít takový kousíček. Teď furt jdete. Snažíte se dostat do kopce pořád, protože to je vlastně ten dobrý ukazatel, že jo, chci nahoru. Mm-hmm. Nicméně vy do toho kopce jdete pořád a pak vždycky jdete chvilku z kopce, protože to jinam nejde, ale furt nejste na tom vrcholu. A ve chvíli se setmí a už prostě opravdu nemůžete pokračovat, to znamená, jste si jistí, že už jste ušli vlastně tu vzdálenost, kterou byste potřebovali už být vlastně v těch skalách skoro pryč, tak vy zjistíte, že jste pořád někde v kopcích. A nevíte ale kde je v tuhle chvíli, protože jakoby nemáte ten rozhled, protože jste pořád mezi stromama. Víte, že jste někde v těch kopcích, ve kterých chcete být, jenom nejste schopní, jak nejste schopní na ten vrchol, tak nedokážete určit prostě, kterým směrem byste se měli vydat. A teď začala být tma. Na druhou stranu Ruprecht využil situaci a nalovil opravdu spoustu věcí. To znamená jídlo a pití, o to máte postaráno, on je schopný přiskakovat různě. Možná jak je pirát, jak se plavili na různý ostrovy, tak byli schopní se prostě orientovat, ulovit něco. Nevíte moc, jak to dělá, asi s tou kušícky třeba něco strejí, má třeba 4 zajíce takhle za ty, za uši. A je schopný vám připravit jídlo i pití. Co je problém, je jak neustále jdete do kopce, jak pořád se vysilujete, tak na vás začíná doléhat únava. Mimo jiné na vás začíná doléhat únava z té denní doby a za druhý i z toho, jak se plahočíte a jak nevíte vlastně pořádně kam. Takže i ten hot na tu únavu, teda tím chci říct, že neuspěl úplně dobře. To znamená, všichni si zapíšete -2 ke všem hodům z tohohle plus další -2 z toho, že jste nevyspalí. Takže -4. -4, pokud se rozhodnete putovat v noci ještě dál. Protože teď jste momentálně v noci v lesích a vůbec nevíte kde. Myslím, že není cíl. Ne, rozhodně, budem spát. Když se vyspal, udělal bych si kemp. Tím, jak... Když, já nemám sice znalost přírody, ale vidím, když je tma, jestli uvidím nějakou... nevím, jeskyňku nebo někde, co mi přijde jako převis, ukryt, třeba. Převis. To dokážete zase najít. Navíc přežití v přírodě je i součástí tohohle, to znamená i vlastně Ruprecht i během toho, co to dělal, a navíc, jestli se pak zapojil, tak navíc, když jste putovali ty ukraje, tak vždycky jste si našli dobrou jeskyni, která byla skrytá. Oheň jste dokázali rozdělat, jste zkušení jakoby minimálně v těchto věcech, už tam není potřeba si házet. Najdete si dobrý krytý místo, navíc tady se nebojíte, že by vás jako přepadl prostě někdo, protože jste fakt v horách, jako tam neleze ani zhuba, ani majedra 100%, takže. Ale bohužel nevíte, kde jste teď. Takže bych spal do rána a až bude světlo, tak by si podíval, kde jsme. Přesně tak. Takže odpočinout na jízce. Ráno, modřejší večera. Tak kdo si veme první hlídku? Když si vezmu já první hlídku, protože já se potom potřebuji vyspat. Já jsem zraněný ještě z těch 2 šípů, které mi proletěly dozad. Měl bys možná odpočívat. Poslední den byl pro tebe dost těžký. Já si tu hlídku vezmu na začátku a potom si odpočinu celou noc.
Pak tedy dobrá, nerozdělával bych oheň, není ještě tak chladno. Nechci riskovat, že na nás někdo v noci přijde. To jídlo si uděláme jak? Pravda, ale kouř... Jenom na uhlíkách asi. Kouř vidět není, takže když nebude úplně velký plamen, tak by to ani... Dá se to skrýt docela slušně. Udržoval bych, světlo. Pokud chcete, oheň co nejméně a jenom na uhlíkách trošičku ohříval. Nechtěl bych na nás moc upozorňovat. To se dá zvládnout. Dobrá. Vezmu to tak, že se domluvíte, uděláte to efektivně, najíte se, napijete se, přespíte, hlídky vyřešili jste, v pohodě. Ty si můžeš připadat dva životy za vlastně každý si může přidat dva životy za noc. A já bych ti, kdyby jsem byla jako druhá, že bys mě zbudil, tak bych ti dala ještě klidný spánek, takže můžeš ještě plus dva. A ještě plus dva díky tomu, že byl stvořitel teda u toho. Jo? Je to součástí toho balíku od něj. Já mám otázku. Jakožto i vystry, já mám tady tu přízeň. Mm-hmm. Normálně v pravidlech je to tak, že kněz se třikrát denně modlí. Ona zase jako ty modlitby úplně není zvyklá dělat, víš co, že jo, nebyla naučená. Já si myslím, že v tuhle chvíli, jestli budeš opřená třeba během hlídky, tak už sobě ucítíš moc toho pána, který s tebou seděl na lavičce, a pro tebe to v tuhle chvíli znamená, že vlastně ty sama sebe uvidíš na té lavičce vedle něj. Protože to je ten středobod toho, kde jste se potkali, kde jsi s tou mocí přišla do kontaktu. To znamená, ty když vlastně začneš meditovat, tak se vlastně přeneseš v hlavě na to místo, který je pro tebe známý, který máš spojený s tou jeho mocí. A budete sedět prostě vedle sebe na lavičce, můžete spolu prohodit několik konverzačních věd, které si pak můžeme třeba říct někde mimo. A vlastně to je pro tebe ta meditace, která tě naplní. Takže můžu si jakoby... Ano, standardně podle pravidel si doplň třetinu přízně. Jo. Ráno se budíte standardně do zvedajícího se oranžového kotouče, který ozařuje krajinu v téhle oblasti a vytváří krásné odlesky, které vlastně v té kondenzující vodě tak vytváří takový duhový mršky. Tak. Rozchodíme, jo. Teď je otázka, co chcete dál? Respektive začíná další část vaší cesty. Dobrá otázka. Musíme zjistit, kde jsme. Rozhodně. Vím úplný prd. Můžu možná vyšplhat na nějaký strom a podívat se po okolí. To není špatný nápad. Šplhej. Co by se mohlo stát? Akrobacie? Aha. 9. OK. Vybereš si ten nejlepší strom, ze kterého bys mohl vidět. Budeš potřebovat jeden bod akorát. Osudu. Všímáte si, že Bertram leze nahoru. A stane se tam taková chvíle. Očplhá, teďkon se chytne jedné větve a vy si všímáte, že ta větev takhle ze spoda, ono z jeho pozice to není vidět, ale to z vaší pozice vidět, že ta větev je prostě schnila. A on vlastně ve chvíli na ní šahá a už se u ní chce zavěsit, tak si všimnete, že se nahoře uvolní kus klacku, který mu spadne na prsty. A on jakoby tou rukou ucukne a musí se chytit někde jinde. A jak vlastně ucukává, tak on ji zavadí a ta se pod ním normálně prolomí, takže by prostě padal. Ale jak se začal kvůli tomu, jak mu cinkla o ruku, tak začal padat, tak se chytil tý druhý, tak pak už pokračuje dobře dál. Jo, Bertram prostě. Typický Bertram. Ty vyšplháš nahoru, to znamená, dostaneš se nahoru, dostaneš se na rozhled a díky tomu dokážeš určit vrchol tohohle kopce. To znamená, aby jsme to zjednodušili, vy se o chviličku později dostanete na ten správný místo, kde jste chtěli původně být, sice před XXX hodinama. Mm. Ale jste nahoře na tom kopci, vlastně v té mapě, tam, kde jste původně být chtěli. Čeho si všimnete? Je ta vesnice, ta, která leží pod vámi. To, co je na ní zajímavé, není tak přímo ta vesnice, ale to, co leží kousek od ní. To, co leží třeba 50 kroků od hranice domů, a to je palisáda ze dřeva, několik stanů, před tou palisádou několik rozestavěných katapultů, před nimi navršený val. A v tom táboře se pohybují lidi. Je to daleko teda, takže jsou spíš taky mravenečci, ale někdo tam je. Nevypadá to, že by to byl regiment, není to 400 lidí, vojáků. Je to takový tábor pro odhadem třeba pět vašich říšských oddílů, což může být, já nevím, třeba 50, 60 kusů. Mám možnost odhadnout typ oblečení?
A to na, odsud to nezahledneš, ale rozhodně nepatří říši a nepatří asi nikomu, s kým bys jako věděl, že jsou. Máte takové podezření, že máte pocit, že víte jakoby. Mohli by tam být někde nějaké prapory nebo něco takového, co by jako postřeh směřovalo? Já bych to chtěl dělat taky. Tak pojďte postřeh, to je vlastně docela chytré. Postřehovat. Nebo jestli to jsou místní. Můžu použít historii? Ne. Jenom postřeh. Tak to jsou slabé prapory. 9. Já mám 6. Já mám 5. Vy jste hodili jedničky, že jo? Ne, já jsem hodil jedničky. Ale tak vy dva nějak se dokážete soustředit, možná ještě od té kytky, možná to unavou, ty se soustředíte asi zase po prasátkách a králíkách. Vy dva společně takhle sledujete, tak vás o chvíli později zaujme čtveřice vojáků, který dokážete aspoň částečně rozeznat, protože vlastně mířejí po cestě k tomu táboru, ale mířejí od toho místa, který vy jste vlastně opustili včera. Mm-hmm. A vidíte i vůz, který přijíždí vlastně postupně k tomu táboru. Ten vůz vám připadá, že jede z toho směru, kde jste včera navštívili. Je krytej a vypadá to, že to jsou vojáci Maedras. Čertovi dudy. Vypadá to, že tudy cesta nepovede. Je jich tam spousty, těm se nemůžeme rovnat. Ale co tam dělají? No jo, no. Je jich tam jak sledí v kádi. Obejít? Jediná možnost, nemůžeme jít skrz. Ještě máme vodu. Ale co tady dělají v takovém množství? A na co mají ty katapulty? Třeba našli tu chatu a ta chata je pevně na daleko víc, než si mysleli. Ale vypadá, že ten tábor leží u vesnice. Ta chata je přece jenom ještě třeba 4 hodiny cesty. Je tak, aha. Když se podíváš na tu mapu, tak vlastně ta vesnice leží tady. Jo, a ty vlastně musíš okolo jít a to je daleko. A jsou tam vidět vesničané? To je daleko, na to jste moc daleko. To byste se museli záměrně přiblížit blíž. Na co tady mají teda katapulty? Tady? Musí jít o něco hodně vážného, když už mají i obléhací stroje. Jedna družina, tomu bych rozuměl, ale celý tábor s těžkou vojenskou technikou? Blbý je, že to z nich ani nedostaneme. Takže neumíme i řeč. Co teď? Obejít a... Doufat, že na ně cílem. A jestli nechcem zjistit, co tady dělají? Jak to zjistíme? Můžeme jako maximálně tak chvilku je pozorovat. Ale více zblízka. Není to spíš pro nás nebezpečné? Není důležitější dojít do chaty a pak případně později zjišťovat, co tu dělají? Těžko říct, ale na všech vidím, že máte nohy natažené ze včerejšího pochodu. Možná krátká pozorovací mise, při které necháme naše nohy odpočinout, není až tak špatný nápad. Proč ne? Mě by zajímalo, co tady dělají z katapulty u vesnice. No jak si to představujete, že se prostě přiblížíme a budeme je pozorovat? Vidíme na ně teď. Vidíme na ně odsud, oni nevidí na nás. Já bych chtěl vidět víc blízka. Chci vidět, kdo tam je. Jo. Jestli tam není nikdo od nás z království, jestli nikdo nepomáhá. Tak jak tam byl jeden z těch z království, které jsme potkali u toho vodopádu. Ten by měl mluvit naším jazykem. Teoreticky. Ale že zase, přemýšlím. Když to obejdeme, já si to představuju, že tady je to taky vyvýšený. Mm-hmm. Když bychom došli na ten kopec, kde je chata, tak bychom třeba na to taky viděli. Jenom budete ve stejné vzdálenosti. By očko, jo. Znamená, pokud chcete zjistit něco vyloženě bližšího, než víte odsud, po případě, když se rozhodnete tady zůstat a sledovat, tak já vám řeknu určitou množství informací. Pokud se rozhodnete jít blíž, samozřejmě těch informací může být víc za určitou cenu. Hmm. A pokud půjdete na druhou stranu, jak teď jak mi naznačuješ, tak ty informace budou podobné jako tady z kopce. Já nechci riskovat. Já docela jo. Jsme tu z důvodu, aby jsme došli do té chaty. To jsme? Ale sama si říká, že máme čas a na to, že tady jsou Maedrasiní vojáci a mají tady katapulty, to nebudeme tak. Může být další věc, která nám může pomoct k tomu, aby jsme porazili. Navíc my jim nemusíme líst až do podvlíkaček, stačí se prostě přiblížit trochu a jít za stromem, za dvěma, za keřema.
takhle můžeš vidět poměrně dost informací, aniž bys se musela vystavit nějakému nebezpečí prozrazení. Já souhlasím s Ruprechtem tady v tomto. Pojďme blíž k tomu táboru. Chvilku nějaké rozumné vzájemnosti tam zůstaneme, aby jsme nasáli tu informaci, co se tam vlastně děje. Pak to vyhodnotili a můžeme pokračovat dál směrem chatě. Já tady s tím souhlasím. Tam nemusíme sedět, já nevím, 2 hodiny, tam stačí třeba 20 minut, půl hoďky. Možná a uvidíme, co se děje. Tak ale buďte všichni opatrní. Já bych je chtěla, nejdyž to je asi jenom na minutu. No dobrá. Já bych se snažila nějakým způsobem, aby nás světlo před tou temnotou chránili, aby jsme byli co nejvíc nenápadní. Okay. Jsem i dobrá ve skrývání, takže bychom šli opravdu opatrně tak, aby jsme neriskovali, že nás uvidí. A tohle bude lesní prostředí pro mě, to znamená, vy si hodíte standardně. Teď vynecháme bloudění, protože to moc tady nemá úplně význam. Hodíte si, pokud chcete vůbec řešit jídlo pití, hodíte si únavu, kterou máte s -2, jako všechno ostatní. A co vám přibude jako bod místo bloudění je skrývání. To znamená, jak dobře a jak tiše se k té vesnici přiblížíte. Je to pro vás riziko, to znamená, musí být započteno. A to se že skrývání. Skrývání je tam jako plížení. Já mám skrývání. Já mám plížení. Teoreticky, jestli máte plížení, tak prostě plížení. No. Plížení je tam jako standardní dovednost, takže asi ano. Já si nahodím tady zase nebezpečnost a td. No. Jídlo bych asi neřešil, protože jsme měli předtím poměrně dost a teď taky jsme měli hodně dost, takže to asi teďka nehladovíme a nebudeme další 2 dny. Já můžu hodit výdrž s Burgašem a vy dva můžete hodit... To plížení. Skrývání, plížení. OK, tak ažte. Tak jo, to bude... Ty vole. Já třetí nosí jinou kostku, vole. Já si taky myslím. Já mám 3. 11 na skrývání. A my? Oho. 14 na výdrž. S tím, že jako mám i kouzla, který mě pomáhají se skrývat před temnotou. Já mám 12 na výdrž. No, já mám smůlu jako prase. Kolik máš? 1 a 3. Na co? Na plížení. A co za plížení? Mm-hmm. Aha, takže nikdo jste neřešil jídlo, ale všichni jste řešili plížení nebo výdrž. Dobrá. Já si odepíšu nějakou přízeň za to, že budu používat kouzla na to, aby jsme se skryli. Dobře. Kolik? Před tou temnotou. Tedy mám na to... 4. Tak 16 přízně. Jako dáš do toho 16 přízně? Mm-hmm. Dobře, tak já si tady upravím ty, jo. S tím, že jako mám tady kouzla, který buď mě udělají neviditelnou, nebo můžu jim požehnat, aby měli proti rozumím. Temnej můžu hele, odešti si 16 přízně, já to započítám, já myslím, že je to zjevný. Vystry na to hodně záleží. Každopádně začnete sestupovat. Snažíte se jít opatrně, snažíte se si ulehčit, protože cítíte, že by mohlo jít do tuhýho, že by mohlo jít do akce. To znamená, snažíte se jít tak, abyste si ušetřili co nejvíc sil. Což se vám povede, to znamená tu -2, kterou jste vygenerovali předtím, si teď můžete smazat. To je vlastně z té výdrže. Zároveň teda v této fázi, jak jdete obezřetně a jdete díl, tak neřešíte vůbec jídlo, pití, to znamená tím, že se tam dostanete zase po nějakým časovém horizontu, což je třeba kolem poledne, tak už začínáte mít hlad. Prozatím ho neřeším, jenom si ho tady píšu. Jo, je to vlastně první štace v tomhle, nemáte jakoby nic, to znamená, bude vás to omezovat až třeba příště. Nějaká zásoba jako z toho bohatého. To taky beru, že jste měli právě, proto to řeším tak, že vám to nic nepostihuje. A i Vystria. To, co se děje a to, co vy vnímáte a to, co nejspíš nepřítel nevnímá, že ona jak kráčí, tak z jejich zad vyrostla spektrální bílá dračí křídla, která vás stejně jako ty už to zažil, která vás vlastně objala a jdou kolem vás. Vy skrz ně vidíte, nedělá vám to vůbec žádný problém, ale opravdu vidíte, jak jí ze zad vlastně rostou křídla. Velká. Která vlastně čím dál jsou od jejího těla, tím jsou méně vidět, až vlastně před váma už nejsou vidět skoro vůbec, ale cítíte se uvnitř bezpečně, cítíte se uvnitř tak, že by vás nikdo neměl vidět. A dokonce to zjistíte ve chvíli, kdy normálně přes vlastně těsně kolem tebe do tebe málem narazí prostě pták. Jak vás neviděl, takhle letí, proletí tím, pak se zpamatuje, skoro ti naplásne se na obličej, zase potá křídlama a vyletí zase pryč. Jo, jak absolutně netušil, že tam jako budete. Těch 16 přízně je opravdu obrovská investice a v této fázi vám opravdu hodně pomáhá.
Ještě, že mě můj bratr nevidí. No, tady by tě asi neviděl. Konečně se směju. Ano. K tomu táboru se dostanete, já vám tady věnuju mapu a ukážu ji potom i na diváky. My jste měli zhruba přehled o tom, co se tam děje. Všímáte si, že ten tábor je rozložený i v kousku té vesnice. Je vidět, že v těch, když se přiblížíte, že v těch prvních blocích, vlastně mezi těmi prvními barákama, oni tam mají rozložené nějaký barikády a třeba 2-3 stany. A máte čas, díky tomu, jak jste i šli, tak máte čas třeba hoďku se tam porozhlídnout, než budeme řešit, co dál. A opravdu vidíte, že nedokážete je úplně spočítat, ale jsou to desítky. Vidíte tam prostě řadu vojáků, kteří jsou relativně připraveni na nějakou akci. Část z nich právě stojí v tom bloku mezi těma domama, kde jsou ostražití, kde jsou vložně uzbraní. Všimáte si, že uvnitř toho tábora trošku lelkujou a čtveřice prochází vlastně po cestě mezi ty dva lesy, tamhle vzadu, tam vidíte čtveřici. A potom si všímáte i toho vozu, který jste viděli původně, který teďkon tady vlastně a ten míří tady po mostě mimo úplně ten tábor a míří někam nahoru po cestičce, která je tam jako matně vidět. To je to, co zaregistrujete. Tím, že jste šli vlastně směrem s ním, a já jsem se tady navíc hodil tohle, tak to vnímáte. A to je tohle. A pak přijde chvíle, těsně předtím, než se vás zeptám, co budete dělat dál, která vás tři hrozně překvapí. Zatímco se skrýváte v jednom z těch remízků kousek za tím táborem a sledujete to dění v tom bloku té vesnice, všimnete si dvojice vojáků, kteří přicházejí, jdou po té ulici, zbraně připravené, ale lehce skloněné, a mezi domama z nitra té vesnice tak vyjde zakrvácená postava. Ta postava je vysoká a má helmu, krytou helmu, má obrovský dvouruční meč zakončený klíčem. A vychází z boza těch domů klíčník, se kterým jste se setkali, kterého jste lovili, který teda předně lovil vaše kněze, následně vy jste chytali jeho, se kterým jste se utkali způsobem, kdy jste málem všichni zemřeli. Byl to uctívač Maedras, něco jako její nositel víry. Porazili jste ho. Vy jste ho porazili, on ve chvíli jste mu zasadili poslední úder, tak se rozplynul. Málem jste u toho zemřeli, ztratili jste Kyrela, který vás tu chvíli zradil a odešel pryč. Proto jste vlastně na téhle cestě. Ale ono se zdá, že je tamhle. V té vesnici. Co tam ten zmetek dělá? Co ho zabili? Co je to za hnusnou máničku? Slané matky moří, tomuhle se říká klíčník. Je to jeden z nejsilnějších Maedrasiných pohůnků, aspoň z těch, co jsme měli co dočinění. Ale měl jsem za to, že jsme ho zabili. Přímo přede mnou se rozplynul na prach. V životě jsem o nikom takovém neslyšel. Buď rád, nejsou s ním žádné špásy. A skoro všechny zabil. Ale tady, no, tady stojíte a tam stojí on, tak hádám, že bitva nedopadla. No, my jsme ho porazili. Pak tam byl ještě jeden, který... Ale to je na dlouhý a jiný příběh. Možná, že to je jenom stejné brnění. Že bych bylo víc? Nevím, to je v podstatě jedno. Vysvětluje to tedy, proč jsou tady? Proč má na sobě krev? Někoho nejspíš. Zabil, s někým bojoval. S námi. Jemu se nikdo nevyrovná. Právě. A co chce tady vůbec? Tady, dobít tu vesnici, evidentně. Katapulty. To ale co je tak důležitý v té vesnici? Nebo něco vpí, asi, jo? Že jsme tady. Je to tady nějaký důležitý strategický bod? Já tomu rozumím, jak želva tkaní, tak mě... No není. Nic, o čem bych věděl. Naše regimenty nebojují o stříbropády. Držíme si hranice. A ta chata je nahoře asi 4 hodiny. Ta je jinde, ta je po cestě nahoru potom. Je to zvláštní, ale... O něco jim tady očividně jde. Je jich tady strašně moc. A jestli tenhle generál je tak důležitý, jak říkáte, stálo by za to se porozhlédnout. Přece jenom... No jenom tak odejít díky tomu, co tady bychom neměli určitě. Ale jestli ona na nás přijdou... Nemáme šanci.
Zajímalo by mě, co je drží zpátky. Přece jenom ti vesničané nejsou tak dobří válečníci. Tam bude určitě ještě jeho nápad. To se vám nebude úplně líbit. Ale... Tak jo, jdu do toho. Já mohu dýchat pod vodou. A tak to byl trošku jiný nápad. No, jestli si všímáte, tak do té vesnice míří řeka. Je to jakoby jezero velký, které končí v té vesnice. A je tam úzké vlastně hrdlo, přes který vede ten most, přes který teď přejíždí ten vůz. A ano, pak zbytek se zase rozšířuje do takového rybníčku, nejspíš udržovaného, a ten jakoby zasahuje mezi domy, mezi kterými nejspíš vesničení měli něco, nevím, možná si pomáhali třeba na lodích kdysi převážet nějaký suroviny až jakoby do nitra těch doků, třeba nějakých maličkých. Podle všeho nejsou v té vesnici, nemůžou tam asi nějak, nebo je tam něco, co je drží zpátky, protože by jinak ta vesnice byla obležená, že jo? Mhm. Co kdyby jsem šel podívat, zjistit, co tam děje? Nebo kdo tam je, nebo koho tam loví ten klíčník, protože ten klíčník je opravdu mocný válečník. Riskuješ, že zjistíš, proč se tam sám bojí tím horším způsobem. Zase nepřítel mého nepřítele by mohl být můj přítel. Přeci jenom ty zhoubáci po nás nešli. A zhouba po nás nejde. A co když, ale budeš tam sám? Budu. Já neříkám, že budu s někým bojovat, já se chci jen podívat. Pokud se bojí klíčník, nebo klíčník se určitě nebojí, ale pokud se tady 40 vojáků bojí jít do vesnice a nikde jsme tady zatím neviděli žádného zhoubáka. A vyloženě to vypadá jako, že oni chtějí napadnout tu vesnici, anebo tady na někoho čekají? Působí to tak, že ten tábor je obrácený směrem na vesnici. Jako by se před ní chtěli bránit. To vám určitě řekne Bertram i Borgáš. Kdybyste chtěli postavit tábor, tak ho postavíte tímhle směrem takhle. Já si myslím, že to stojí za to zkusit. Já se tam dostanu nepozorovaně. Nebo tam prostě přijít od někud. No ne, tady tohle to mně přijde nejrozumnější, protože je to výhoda, o které nikdo neví. Nikdo nebude čekat, že někdo si vleze z vody. Ale voda je průzračná. Jaká je tam voda? No. Průzračná, tady je všude. Jako je dobře vidět na dno. Pokud se tam koukáš, ale jako samozřejmě. Jako zas, to by musel být přesně v ten okamžik. Ale jak říkám, zase přímo na tom mostě a přímo kouká dolů. Zase se tady vznáší všude ta mlha, to znamená celkově, pokud se nebudou koukat přímo na to místo, tak je to složitější. Já bych to zkusil. Mě zajímá, kdo tam prostě je, že se tam bojí vojáci v té vesnici. Tam. Samozřejmě to může být naopak. Může to být. Ale zase je to furt nepřítel našeho nepřítele. A je to blízko té chaty. Zajímalo by mě, jestli můžeme získat nějakého mocného spojence v tom boji. Tak jo, hele, co kdybychom... Láska je, co my můžeme nabídnout. Nepřítel našeho nepřítele může být stále náš nepřítel. Může, ale nemusíme se s ním nějakým způsobem setkat, nebo se s ním bavit. Každopádně by mě fakt zajímalo, proč se drží tak zpátky a proč jsou tak opevnění. Katapulty na vesnici. A co dělají tady? Ty katapulty míří na tu vesnici taky? Jsou postaveny tím způsobem? Oni jsou tři a ano, mají postavený tím směrem. A na vesnici je třeba znát, že by tam lítali? Ne, ještě prostě nezautočili. Ne, ale když se tak podíváš, tak je vidět, že tam jsou ještě dva páni, co jakoby ty katapulty tvoří a asi upravujou. Tam musí být nějak... Jsou tam i rampy, jako si to mějí. Já zkusím blbost teďka. Ale zkusím. Moje sekira? Dobře. Pozná magii. Aha. Když si stoupnu před tady tuto vesnice, kdyby, já nevím, je to strašně daleko, ale zkusím jenom prostě si otočit s to sekirou, zkusím se to zaměřit, jestli tam prostě je magie nějaká bariéra, protože jsem viděl bariéru a tak. Ve chvíli, kdy se chytneš té sekery, abys využil tu generaci té magie, kterou ona umí a ty to víš, tak dotkneš se jí, ona vlastně začne vibrovat, ty začneš nasávat jakoby okolní vzduch a tu magii, která se kterou to funguje. A záhy zjistíš, že jsi to dělat neměl, protože se ta sekera rozpálí tím ohromným množstvím magie, který tady všude je. Stvořitele velice blízko tebe, ty dokonce stojíš v jeho kruhu. Uh-huh. Maedra se do toho zasahuje úplně ze všech stran a je tady přítomná zhouba. Uh-huh. A ještě nějaký druh magie, který je do toho ještě čtvrtý, jo? Je toho opravdu hodně, ty jsi vlastně, přijde, že jsi v srdci
A ty vlastně víš, že seš v srdci, protože si jdete pro skelenovou knihu, která jakoby je v místě, kde ta zhouba se chová jinak. To znamená, je to obrovský útok na tebe a máš to za 10. Pouštíš se tý sekery a jakoby sedáš si na zem a opravdu vidíte jak, jak z dlaní mečoudí. Vodu normálně, hnedka vodu. Uslaný matky, moří, ukaž to. Jej. Je tu hodně magie. Co to bylo? To jsem ještě nezažil, tak tady jsme... Máš nějakou hojivou mast? 3 životy si můžeš přidat. Děkuju. Zvláštní způsob, jen co je pravda. Zhodil co? 10. Se hodil 10. Tomu říkáš sekira. Už tím pádem bychom měli zjistit, co se tady děje. Je tady pravděpodobně takové množství tady toho, co vy všichni používáte, že to rozpaluje moji sekeru a bolí to mě. Já tam chci jít. A dokážeš s ní tedy plavat, když tě bolí? Jo, já se, no, když se soustředím, tak to dělá. Nebo když chci, aby to dělala. Hmm. Bojím se, že tou vodou s tebou nepůjdu, ale pokud by si chtěl, můžu se pokusit udělat nějaké pozdvižení na druhé straně. Není to možná zbytečné na sebe upozorňovat. Já si myslím, že teď v tento moment, pokud se mi podaří tam projít tak, jak je plán, a jenom se tam nakouknout, podívat se, co se tam děje, proč to tak je, jestli tam dokážu něco zjistit a vrátit se zpátky k vám, tak nepotřebuji dělat vůbec nic. Pokud samozřejmě na mě přijdou, tak nejlepší, co pro vás bude, jít prostě dál. To mě nezachrání, takže tady z toho. V tom případě si tedy dám nohy tady na ten pařez. Za mě to možná je blbý nápad, ale určitě by nám mohl pomoct. No dobrá, pak ti tedy žehnám, aby ses vrátil v bezpečí. Děkuji. A ve zdraví. A obejdete tábor. Máš výhodu, plus 5. Mhm. Jak dlouho? Půjde na první hod. A bude asi jenom na nějaký hod. Na ten hod, no. Tak, projdete k tomu táboru, respektive do toho lesíka. Borgaš se slíkne asi. Jo, nepůjdu šupinu SP. Jasně. Zase by tě hezky jakoby uzemněla, no, dolů. Jako, jako já chci jít dolů v té vodě, takže jako teoreticky... Takže vlastně jdeš šupinu SP. Jo, jdu šupinu SP. Kláti zrazne možná trochu. Já to namažím. Dobře. Každopádně, všímáte si, že Borgaš i ve zbroji tak vlastně vstupuje do vody, čímž okamžitě jde ke dnu. Ale jak se vstupuje a vy víte, že v jeho sekeře jsou dvě runy, z níž každá dělá něco. Ta druhá, kterou tam dal poměrně nedávno, tak způsobuje, že dokáže dýchat omezené množství času pod vodou. A navíc ho to neomezuje v boji pod vodou. Což v tu chvíli jakoby ta sekera, ta runa, si všímáš, že tak se prozáří, protkne se do té sekery a ty cítíš, jak vlastně skrz klouby do tebe proniká ta její moc. Ty se nadechneš a cítíš vzduch, jak tě ta magie té sekery dokáže filtrovat ten kyslík, který vlastně je v té vodě. Uh-huh. Tak jak kdybys měl žábry, tak to tebou proteče a okysličuje. A začneš procházet po dně. Vy si v tu chvíli sednete. Můžeš meditovat a být na lavičce. Setkat se opět na lavičce. Ty projdeš pod mostem, tam se nic nestane a dostaneš se až do vesnice. Na druhé straně za první linii těch domků ty se vynoříš a vidíš na tu náves, která je vlastně kousíček a ve chvíli se ti vynoří hlava, tak ty zjistíš, že děkujeme, že jste sledovali třetí epizodu Životu za maskou. Taky zjistíš, že nejlepší, jakým způsobem se obmění Stranger and Dragons, je like, comment, sdílení. A pokud chcete vidět, co je na té návsi, tak byste se měli podívat na další díl. Ano. Přesně nejlepší způsob, jak kdybyste chtěli třeba někam jít pod vodou, tak sdílejte a bude se vám hnedka lépe dýchat. Přesně tak, takže dýchejte a za týden. Dýchejte a sdílejte. Čau. Na viděnou. Skamané! Skamané! Skamané!